Ahoj, jmenuji se Tobias Šohan a rozhodl jsem se zapojit do technické olympiády i se svým projektem. Jako komponenty pro zapojení autíčka byly použity získané díly, jako je motor, bateriové bloky, spínače a vodiče. Na celou konstrukci autíčka jsem zvolil 3D tisk. Jednotlivé díly byly nakresleny pomocí Fingercadu a následně vytištěny doma na 3D tiskárně. Dalším úkolem projektu bylo vytvořit funkční křižovatku v obou směrech. Jako nejlepší řešení jsem zvolil komponenty a mikropočítač Arduino. K tomu jsem zase vymodeloval jednotlivé semafory a držáky senzorů ve Fingercadu a potom vytisknu na 3D tiskárně Prusa. Po sestavení jsem provedl test pohybu autíčka po dráze a následná reakce semaforu na pohyb. Na dráze jsou v obou směrech umístěny ultrazvukové senzory, které dají signál k přečtení křižovatky na zelenou ve směru pohybu a červené na vedlejší dráze. Po nárazu do překážky se motor autíčka vypne díky nárazovému spínači v přední části. Dráha, kterou autíčko ujelo, jsou 3 metry a jeho dojezd je omezen pouze prostorem a výdrží baterek. Díky za pozornost, těším se na příště.